Takže ahoj, já tě tady u dalšího fanlogu. Dneska máme druhý den siláží. Tak jsem si domluvil tady také jednu fóru, ať se odvezu, ať nejsem furt na jámě. Právě jsme se ještě s Pavlem vrátili. Jsme vezli pšenici do mlejna v 5. Jsme se akorát i vrátili. Tak si dám jednu fůru a zase půjdu zpátky na jámu. Nějak ranou chvilku vystřídat, tak to musím využít přece. Už mě vystřídá na jednu fůru. Oj, to byl mi akorát. O, to přece, dali tady. Ty vole, to je zima, ty vole. Už ani teplo, ty vole. Už ani nevím, jestli budu mě jezdit pod řezačkou. Už mě jsem zvyklý. Ty vole, Pavle, to je hrbatý po vás, ty vole. To je hrozně hrbatý, to je hrozný. Hrozný. Jinak jsem moc rád, že se vám ty fanoušci líbí. Jsem vydá se to sem vydá v neděli, jak už má neskutečných asi 25 000 zhlédnutí. Jako to koukám jako za den nebo za necelý dva dny takových zhlédnutí. To je prostě bomba. Jako fakt čumím jak blázen, fakt moc děkuji, že se vám to líbí. Jo. Jestli někdo sledujete ty komentáře, tak můžete pokud tam, že dost lidí se o to zajímá, jsem na to rád. Pořádná řezačka, 10 řádek. Na nás až moc velký. Nám by stačil nějaký 6 řádek. Nám jo, no, nám by stačil nějaký 6 řádek. Až pak teda ty já mě moc nestíhám. Odřadíme, bude lepší. Takže no, moc na, asi napršelo 2 mm, jsem moc nespal, ale napršelo asi 2 mm, napršelo. Myslím, že ještě nenapršelo víc, aby jsme se tady nějak pěkně bahnili. A on to aspoň hezky zalilo řepky a... Trošku no, on 2 mm moc není, že jo? On co tady 2 mm? Tady není špatná kukuřice, ale... Spolujeme pod řezačkou. Vynesuji, kurňa. To máme plno, vole. To je taky ty naše kotouče, ty vole, do toho taky dáme pěkný prd, ale co? Lepší než nic, lepší než nějaký opaváky. O, no tohle, ten opavák, co máme, tak je možná větší než tohle. Pomalu, co nic se nestane. V klidu. Jdem předek a jdem. Ale je to Milane, nezapomeň zvážit. Přesně tak. Ty vole, pěkný, to bylo na fotky by to šlo? Ty vole,
náhle asi těch do 7 do půl 8. Nějak se nějak extra nechvátá, ono už toho moc, no, má půlku tak. Tak jestli se to dneska dodělá, asi by bylo radši, on má jezdit pryč už. To by se to možná mohlo zvládnout. Uvidíme. Uvidíme. To je sranda, jestli to na tý ani převrátím, no uvidíme. Ne, nesmím, ty vole. Jedna fůra, hned bych ležel, no to najde. To nejde. Spumy asi nevím, jestli video udělám, uvidíme. Je Paula, spíš mě asi Paula nepustí. Tak počkáme na něj. Pojďme zpátky na manipulátor. Tak pojď. Je moc počasí, ráno bylo teda docela teplo a teď už je jaká kosa venku. Uj, kde se bude podzima zima, to je hrozný. Používáte u vás hodně Zetory, nebo už moc ne? U nás už teda jakože minimálně teda. Kromě živočišní, nemějí fot. Klasický pozdrav. Tady se nezdravíme jinak než takhle. Takže. Tohle je pořádná vana, to je dobrý, ale. A tu já, když to vyhodí. Jako nevidí, že něco odvez. On Exner, tak. Nedám mu na váhu. Kolem až potom. Ty vole, musím 80. Půjdeme zpátky na manipulátor. Ty vole, tady jezdí tyhle dva, jo. Oni to přikryli, nebo ne? Přikryli, ještě bych se tam, ještě bych tam vozil klidně. Jo, no, ještě půjdeme vozit, si myslím. A to hodí nám na syna. Asi jo, to hodí nám. Až tam to jde pokoko, tak to hodím sám. Jo, tady se, tam se ještě něco vejde, ještě něco dál, ty vole. Jo, hej, tu úplně se, úplně se. Máme to jednu fůru za sebou a můžeme jít asi na jámu. Asi pro tenhle díl bych to právě se směl všechno, takže doufám, že se vám tenhle ten menší funnel líbil. Se vám líbil, nezapomeňte dát like, odběr, komentujte, dejte se. A prostě, co vás zajímá, tak pište do komentářů. Takže já se vás těším dalšího dílu, tak čau.